Lukáš Abík se Skottym. Dosažený rozdíl času 1,5 sekundy. Nemají tady stánek, tady ty chudáci, co nevím. Já že jsem ho neviděl dlouho. No, on chodíme 4 hodin večer. Ne, ale jakože... Nemám ho, já ho asi nebudu prodávat. A poslední dekorované 6. místo obsadila Kristýna Kubaštová s Kanou. Rozdíl času 1,58 sekundy. To byla poslední dekorovaná dvojice v dnešní první soutěži. Já gratuluji vítězce Tereze Volkové i ostatním umístěným a prosíme je o čestné defilé. A vás diváky, pokud se vám líbily výkony těchto jezdců, ale i ostatních, odměňte svým potleskem. Zdraví vás vítězka Tereza Volková, druhá umístěná Kristýna Vacková, třetí Michaela Setvínová, čtvrtá Hana Lepší Sárovská, Hanko, cválej malonko. pátý Lukáš Abík a šestá Kristýna Kubaštová. To byla, vážení diváci, první soutěž dnešního dne a my ihned navážeme soutěží číslo 2. Tou je hobby soutěž s výškami překážek do 90 cm. A já právě nyní